Čau. Tak ty jedeš na parní, ne? Pojď taky, Vraťo. Svést se? Jo. Můžeš. Tak? Ty jo, já se budu stydět na to. Štěpane. Není na co, pane. Tak, tak pojď se mnou. Tak jo, ty jo. Tak. Tak se měj dobře, čau. Tak první. Hráš to na Facebook? Jo. A protože máme 12. hodinu, tak je tady připravena pro nás další ukázka mašinování u mládičky, která stojí na hrázi rybníka. Určitě se do vás mašiny dostat, aby se dobře viděli, pokud by se na to nebrozilo teď, tak ještě zahodí, to je jedna otázka. Pouká, je, je. Ty jsi se lek, že jo? No, trošku. Do půl minuty je to čistý, jo? Jo? Do půl kletu, tak to bylo moje no, teď byl vodle, vodle, čau. Tak já vystoupím, tak čau. První, když se to převrhne, nevím, co nevíš, tak to